Máte už hotový svůj web nebo webovou aplikaci a stále vám neplní cíle? Já se jmenuji Tereza Rýparová a mám Blueghostu na starosti B2B komunikaci pro naše zákazníky a dnes se podíváme na to, jak tento problém vyřešit. Pojďme se nejdříve podívat na to, jaké by měl mít B2B web cíle. Jedním z nejčastějších cílů je generování leadů, ať už formou dotazníků, případně formuláře, případně zanechání kontaktu na zaslání newsletteru. Dalším cílem je takzvaný prezentační web a zvyšování povědomí o značce. Zde si zákazník zadává informace o svých produktech a službách. Dalším z cílů jsou informace a poskytování edukace vašemu zákazníkovi. Zde můžete sdílet na webu různý obsah, ať už se jedná o blogové příspěvky, videotypy, případně jakýkoliv obsah, který odpovídá na dotazy vašich zákazníků. Poslední možností je podpora prodeje a samoobslužného vyřizování. Zde můžete zákazníkům poskytnout odpovědi na jejich nejčastější dotazy, a aby nemuseli kontaktovat zákaznickou podporu. Abyste přitáhli pozornost vašich zákazníků a zlepšili jim zákaznickou cestu, je fajn mít na webu takzvané webové aplikace. Tyto webové aplikace můžou být různého druhu. Jedná se například o konfigurátory produktů a služeb, různé interaktivní kalkulačky, kde si zákazníci mohou spočítat, kolik je bude jejich zboží stát. Potom se jedná o různé srovnávače zboží a služeb, případně portály pro obchodní partnery, nebo portály pro zákaznickou podporu, případně výukové a školící programy. A teď se teda dostáváme k tomu, co dělat, když váš web nebo webová aplikace neplní vaše cíle, které jste si stanovili. Podle mě je nejdůležitější se zaměřit hlavně na analýzu webových stránek, třeba za použití nástroje Google Analytics, kde si stanovíte klíčové ukazatele výkonu, a to jak hlavní, tak vedlejší. Hlavními ukazateli jsou například přímé poptávky a vedlejšími ukazateli jsou například návštěvy konkrétních záložek vašich stránek, případně odebírání newsletteru nebo jakákoliv jiná aktivita na vašich stránkách. Dalším z typů je třeba identifikace problému a zlepšení obsahu a zákaznické zkušenosti. Je třeba se podívat na to, jestli se váš web správně načítá, případně jestli tam nejsou nějaká hluchá místa. Dalším důležitým bodem je SEO optimalizace. Je fajn se podívat na to, zdali máte správně napsané SEO popisky a metatitulky. Je důležité se hlavně zaměřit na to, aby tyto popisky odpovídaly tomu, jak to zákazníci vyhledávají ve vyhledávačích. Dalším z bodů je třeba AB testování. Je fajn se podívat na to, jak zákazníci reagují na různé formy stránek vašeho webu. Na tyto příležitosti lze využít různé nástroje, například Hotjar, kde se můžete podívat i na heatmapy, kudy zákazník chodí vaším webem, jaká je jeho zákaznická cesta. Případně na to existují další nástroje, jako například Visual Website Optimizer nebo Optimizely. Jaké nástroje používat k měření webu či aplikace? To byl jeden z našich dalších tipů našeho kolegy Jirky Hochmana a můžete se podívat v odkaze pod videem. Je dobré se taky zaměřit na nové technologie, které v dnešní době můžete použít. Velmi oblíbená je umělá inteligence a takzvaný chat GPT, který můžete použít pro tvorbu textů či různých nápadů. Dalším z typů je například aplikace rozšířené nebo virtuální reality, kdy si zákazník může podívat na vaše služby či produkty přímo ve virtuálním světě. A poslední z věcí jsou takzvané chatboty, kdy nepotřebujete využít vaše pracovníky ke komunikaci se zákazníkem, ale vyřešíte to pomocí této vychytávky. A posledním z bodů je takzvaná revize vašich cílů a očekávání. Je fajn se podívat na to, zdali vaše cíle jsou aktuální a reálné, zdali nemáte přehnaná očekávání a tyto cíle pravidelně revidovat. Tak to by bylo pro dnešek vše a teď si to všechno hezky shrneme. Za prvé tedy definujte si své cíle. Za druhé projděte si analytiku, technickou vyspělost a SEO optimalizaci. A za třetí nebojte se implementovat nové technologie a webové aplikace. To byl dnešní tip a pokud byste si nevěděli rady a potřebovali pomoc, neváhejte se nám ozvat a my vám s tím pomůžeme. A samozřejmě nezapomeňte kouknout na naše další tipy na tips.blueghost.cz a budu se těšit u dalšího videa. Blueghost plní
vaše digitální cíle.